Dobrý den, milí přátelé, vážení divadelní diváci. Já bych vás moc rád pozval na akci, která proběhne v rámci takového nového minifestivalu Shakespeare v Litomyšli. Rád bych vás pozval na představení Hamlet, které je z repertoáru letních shakespearovských her tady v Praze. Já hraju titulní roli Hamleta a hraju ho už 7. sezónu. Předtím jsem ho hrál skoro 15 let tady v Davidském divadle, tak doufám, že už se v té roli nějak orientuju a budu se snažit vám zreprodukovat unikátní a krásný zážitek, který určitě skýtá i prostředí Litomyšlského zámku, kde ta akce proběhne, a to 26. července od 8:30 večer. Tak přijďte se podívat a všechny podrobnosti najdete na webových stránkách www.shakespearelitomyšli.cz. Přijďte.